Davaj uvádí film Poslední hlídka. Pamatuju si tohle. Lidé viděli znamení ve všem. Od čajových lístků po zatmění slunce s příchodem milénia. Všichni čekali. A pak nic. Přišlo a odešlo. A pořád po všech těch letech bylo ve vzduchu něco zlověstného. Měli jsme se moc dlouho až příliš dobře. Byla to doba mléka a medu, svalnatých těl a silných aut, chaosu a kapučína. Na některé věci byl soukromý sektor dostatečně chytrý, aby je dal do pořádku. Ale nové nápady stále rozdmíchávaly staré ohně a ještě starší prostředky. Ušetřili jsme miliardy tím, že jsme privatizovali věznice. I přesto naše vojsko operovalo jen z pár šestáky. Politikové si mysleli, že mohou předpovídat budoucnost. No. Ale lidé se pořád snažili v něco věřit. Já taky. Já jsem voják. Ve světě plném zákonů, které porušuju. Říkali mi odpadlík. V evropsko-asijském konfliktu jsem jich porušil ještě víc. Dali mi medaily a začali rušit základny. Válka skončila. Měl jsem rozum a řekl jsem to prezidentce. Veřejně. Naštvala se. Pořádně. Říkal jsem si, jak zlý to asi může být. Bylo to zlý. Ministerstvo obrany mě převelelo, abych zrušil to, co zbývalo z pevnosti Edinburgh. Smetiště pro každou složku ozbrojených sil. Říkali tomu skladiště kostí. Já tomu říkal moje pohřebiště. Všechno, co nikdo nechtěl z druhé světové války, Koreje, Vietnamu. Bylo tam uskladněno posledních pět konfliktů. A teď i já. Myslel jsem, že horší to už být nemůže. A pak se to stalo. Pěkně velký. 9,5 na Richterově stupnici. 400 sekund pekla, které navždy změnily tvář světa. Kalifornie se oddělila podél zlomu San Andreas. Vznikl nový ostrov u pobřeží Arizony. Mohavský. Stará Kalifornie zmizela. Starý způsob života zmizel. A nastal nový řád. Jsem kapitán Nick Preston, armáda Spojených států. Seržant námořnictva Lucky Simco a kapitán letectva Sarah McBrideová jsou všechno, co zbylo z posádky pevnosti Edinburgh. Tři různé složky armády. Jedno poslání. Pátráme po jídle, palivu a těch, co přežili. A tohle je naše poslední hlídka.
Miriam a Will dorazili 20. dne PZ. Po zemětřesení. Šťastný párek z Pomony na cestě zpátky z Las Vegas, vezoucí největší výhru svého života. $48,000 v hotovosti. A pak je to jejich štěstí opustilo. Pope živořil první týden sám. Vezel citrony ze svého sadu. Zemětřesení mu převrátilo náklaďák a vrátilo čas. Teď se ty jejich starobylé schopnosti můžou hodit. A Kuky? Nevíme, co je zač. Říká, že je indiánský lékař, který je náhodou i kuchař. Pope říká, že to není indián. A jedna věc je jistá. Vařit neumí. Miláčku! Candy. Lakova nezodpovědná žena a náš domácí květ pouště. Fata Morgana špatného hospodaření s krásou. Slyšel jsi něco? Ne, zatím nic, broučku, ale pracuje se na tom. Candy udržovala dítě v každém z nás při životě. Hroby obětí zemětřesení nás upozorňovaly, jak moc jsme to potřebovali. Říkala jsem vám, že musíme vyrazit na východ. Na východ. Podle mých výpočtů by měl být můj pilot tam. Proč se mnou kvůli tomu hádáte, Preston? Nehádám se s váma, McBrideová. Zvážil jsem váš nápad a zamítl jsem ho. Prohledáme západ. Tam bude naše hlídka. Čeho se bojíte na východě? Co je tam, s čím bychom se nevypořádali? Nebo jen vy, Prestone? McBrideová měla mozek jako radar. A když ho zaměřila na mě, otvíral dveře, které byly dávno zabouchnuté. Nemůžu ji dostat ze svých myšlenek a ze svých snů. Někdo, koho jsem znal jenom okamžik, pro mě znamená víc než rodina, na kterou si nemůžu vzpomenout. Ona věděla, že se něco stane a zavedla své děti do pouště. Zachránila je. Někdy si myslím, že je slyším zpívat. Každý den po nich pátrám. Modlím se, ať jsou naživu. Vůbec nic tam není, Prestone. Ale je. Pojď. Musím vás varovat. Jsem ozbrojený. Láskou, bratře. Jenom láskou. Takhle se chováte k člověku, který vám nepřináší nic jiného než lásku a mlíko? Vy jste mlékař? Ferguson McGee, mlékař tisíciletí, přímo z mlékárny. Oh, bože, konečně slušný jídla. Jak jste se sem dostal? Šel jsem pěšky. Pořídil jsem si ranč. No, měl jsem ranč. Komu jste prodával? Těm, co přežili předtím, ale už jsem nikoho několik týdnů neviděl. Námořníci? Ne, převážně civilisti šli na sever. Já tam jdu taky. Modrý hory, víte? Mezi vámi a Modrými horami je 300 mil tekutých písků. Tam se nedostanete. Potkal jsem ženu, která tam byla. Ženu? No jo. Černá jak noc. Krásná jako slunce. Svatá žena. Prý je tam most domů. Měla sebou děti? Děti? Ne, žádný děti. Kromě těchhle mých holčiček. Vile, pojď, Vile. Trochu si koupíme. Co máte? Hotovost. Dobře, hotovost se mi bude hodit na druhé straně. Kolik? $10,000. Ale to je zlodějina. Mám na obchodování hlavu. Máte tady něco jiného? Máme tu vodu. Cože? Miláčku, prosím tě. Mohli bychom vám sebrat vaše kozy, kdybychom chtěli. Ale neseberete, že? Miláčku. Ona by mohla. 5,000 a tím to hasne. No jo, dobře. Chci tu velkou, tu o čamponu. Nepijte to mlíko! Proč se snažíte otrávit můj tábor? Řekl jsem vám, že mám hlavu na obchodování. Pojďte, holčičky, musíme jít. Nechte ho jít. Nemáme ho pronásledovat?
I tak je mrtvej. A my bychom byli taky bez antibiotik. Tyhle kozy mají kvé horečku. Je to jako chřipka z pekla. Smrtelné. Kapitáne, kapitáne. Taťko, nenechávej mě tady s těmi nemocnými lidmi. Zlatíčko, musíme najít antibiotika. Ano, ty budeš v pořádku, slibuju. Koupe, spoléhám na tebe. Tebe nezdravím. A nechoď pořád za mnou. Moje past. Dnes večer budeme mít něco jiného. I kdybych to měla pak vyblít. Bylo na čase, aby ta stará past zafungovala. Pomozte mi! Dobrý bože. Kdo pak vy jste? Vojín Jasper, armáda Spojených států. Skvělý. Konečně něco chytím do téhle blbý pasti a je to člověk. A zase pěšour v uniformě. Jako bych potřebovala dalšího. Neublížím vám. Byl jsem několik týdnů v poušti. No, to je pravda. Bože, neviděl jsem nikoho už... Bože, vy jste nádherná. Co to děláš? Mohl si tím někoho zabít. Nevíme, kdo to je. Co pak nevidíš? Je to vojáček. Můj. Tady to je. Značka nemocnice tady. Mercury, Kalifornie. Kde je to? Pozor na ten písek, Lucky. Jestli se netrefíte, budeme plavat v tekutých písích. Co to bylo? Ty boule na té hlavě. Bylo to dost děsivý. Ne tolik jako to ostatní. Jo, co ostatní? Všechny ty kozy byly úplně stejné. Televizní stanice Nekonečno ve spolupráci s naším sponzorem Nenwong Farmaceutika hrdě uvádí Live z Nenwongu. Zaprvé bych rád představil konferenciéra našeho pořadu. Muže, který se smrti vysmál do očí. Jediného, toho pravého Jezuse. Cítíte to? Voda. Ha? Voda? Opakuj. Voda. Opakuj. Voda. Amigos. Voda. Ztratila jsem mámu, ztratila jsem tátu, svou sestru a taky svýho bratra. A tak jsem zpátky v Sugar City. Co má holčička dělat? Prosím tě, pospěš si a neplítvej tak vodou. Kapitán Prest mě zabije. Mám namířeno na bluzovou dálnici. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A vypadni z mý cesty. Sugar City, Sugar porušuje City všechna tonight. Pravidla. Sugar City tonight, Sugar City tonight. Pejsku. Miláčku! Nebojte se, už je to dobrý. No tak, uklidněte se, je to dobrý. Slyšíte, všechno je v pořádku, no tak. Je klid. Je to dobrý, všechno je dobrý. Ano, už je to dobrý? Tak, dobře. Nevím, jak se ti odvděčím. Je by
vysokooktanový, tomuhle asi chybět nebude. Ať je kdekoliv. Co je to? Seismologické mapy. Používali se k určování zlomů. Chladič je suchej. Co myslíte, že to znamená? Že má někdo žízeň. McBrideová, pojďte sem. Koukněte se na tohle. Kde je? Tamhle, na rodeu. No tak, chlapče. Tak, dobře, dobře. Na to zapomeňte, McBrideová, nemůžeme krmit žádný koně. Ale jo, mohli bychom ho sníst. Proboha, McBrideová. Dobrý, jeďte. Ona toho koně chce. Aha, chytnete jí ho? Jo. Kapitáne? Co? Viděl jsem Roy Rogerse, jak tohle dělá v akčních filmech, ale co vím, tak to jenom hrál. Kapitáne! Pane! Niku! Hezká záchrana a prestne. Seržante? Jak je na tom kůň? Kůň je v pohodě, kapitáne. Dobrý. To byla pěkná podívaná kovbojko. Ani 8 sekund jste nezvládla. To je fakt legrační. Měli jste mě nechat, skoro jsem ho měla. Tahle země je v pohybu. No tak jdeme. Vydržte. Držte se. Budete potřebovat trochu upravit, McBrideová. Rozhodně si promluvím s Candy, až se vrátíme do tábora. Pozor! Já mám zbraň. Jste na cizím pozemku a to je protizákonné. Takže se vyslečte. Cože? Nehájdejte se se mnou. Musím se ujistit. Ujistit o čem? Že jste normální. Dělejte! Já si gatě nesundám. Gatě si nesundám! Ruce za hlavu! Otočte se! Dobře, můžete se oblézt. Pane, jsme armáda. Drž hubu! Jsem udržovatel míru. Žijete tady? Já hájím zákon. Dejte tu zbraň dolů. Nikdo z nás vám neublíží, přišli jsme pomoct. Jo. Vy budete hlídat knihy. Když to uděláte, nezapíšu vás. Jsem tak unavený. Nespal jsem už od... Musím být ve střehu. Zvlášť, když teď utekli. Kdo měl utéct? To je služební záležitost. Kdyby chtěli, abyste to věděli, věděli byste to.
Chcete buráky? Jo. Máte zdravotnické potřeby? Promiňte. Výborně, kondomy. To si nechte. Můžete to potřebovat. Nemáte tu nějaká antibiotika? Něco takového. Ne. Viděl jste tady ještě někoho? Autobus? Jo, loď. Moc z ní nezůstalo. Ne, na to nesahejte, to je moje. To je moje, já jsem to našel. Je to z vrtulníku, jeden z vašich. A kde je? Já nevím, spolklo ho to. Bylo tam tělo? Kde je to tělo? Žádný tělo. Nikdy není žádný tělo. Lidi! Mám tady foťák. To je Majkův. Je Majkův. Kapitáne, uvědomujete si, že máme pohled z vrtulníku před a po? Když najdete fotolaboratoř. Jestli můžete něco najít, najděte mi párky v rohlíku. Možná váš pilot tohle nepotřeboval, ale my ano. Antibiotika. Jdeme. Kde je? Musíme ho najít. Kde je? Musíme ho najít, kapitáne. McBrideová. Kde je váš pilot? Já to nevím. A majitel toho koně? Já nevím. A všichni ti lidé, co opustili svá auta? Já nevím. Jo, jako by se prostě vypařili do vzduchu. Co myslíte, he? Mimozemšťani? Ne, je to daleko blíž domovu. Příšery utekly. Příšery utekly. Ten chlap je chodící šok. Cvok. Nebo toho viděl příliš. Je to cvok. Televizní společnost Nekonečno ve spolupráci s naším sponzorem Nen Wong Farmaceutika hrdě uvádí. Live z Nen Wongu. Dnešní zvláštní host se právě vrátil z pozoruhodné cesty. Takže buďte rádi, že nás vidíte. A nyní náš dnešní velice vzácný host, mlékař nového tisíciletí, Fergus McGee. Jo, skvělý! Výborné! Jsem tak šťastný, že jsem tady, Jezusi. Takže, Fergus, neslyšeli jsme, že máte vzrušující zprávy. To je pravda. Přesně tak. S hrdostí oznamuji, že jsem měl kontakt se světem venku. Opravdu? A jak to šlo? Ne moc dobře. Víte, je těžké uspokojit všechny naše zákazníky. Ale dva z nich budou brzy součástí naší obvyklé cesty. A ještě něco. Něco jsem našel. Co? Řekni to. Bratři, našel jsem něco, za co jsme se všichni modlili a po čem jsme pátrali. Vodu. Jo, vodu! Budeme mít vodu! Vodu, bratři, našel jsem vodu! Voda! Lidi, mám pro vás překvapení. Kde je Will a Miriam? Jsou na tom líp. Kuky jim něco dal. Je jim líp. Pojďte. Starý bylinkový recept. Horečka klesla. Dobře, Kuky, dej jim tohle půlku každému. Dobře. Seznamte se s překvapením. Bojín Jasper. Miláčku, teď můžeš někomu šéfovat. Jasper, tohle je seržant Lucky Simcoe, můj manžel, mé druhé já. Můžu si ho nechat, taťko? Kdo jste?
Jsem vojín Richard Jasper, pane. 102. armáda Spojených států. Vaše uniforma tomu neodpovídá. To je uniforma pilota námořnictva a má utržené insignie. Jsem jeden z vás. Co je to s váma, lidi? Zachránil mi život. Byly manévry, když přišlo to zemětřesení a oddělilo mě od mý jednotky. A když moje auto najelo do trhliny, měl jsem uniformu roztrhanou na cucky. Říkal jsem si, že jsem zase civilista. Kde jste sebral tu uniformu? Získal jsem ji asi před týdnem. Přišel jsem k rozbitému vrtulníku. Byla tam ta uniforma, tak jsem si ji vzal. V noci bývá zima. Bylo mi líto toho pilota, tak jsem utrhl jméno a označení. Jak se ten pilot jmenoval? Nevzpomínám si. Michael, poručík Michael něco, koho to zajímá. Nebyl tam, nic tam nebylo, jenom písek. Jenom písek uvnitř toho zlomu. Co pak to nechápete? Byl tam úplně sám, týdny. Konečně se dostal až sem. Měli byste se za sebe stydět. Obzvláště ty, Lucky Simcoe. Chováš se jako divoch. Tak jo, tak pojď, vojáčku. Vítej v pevnosti Edinburgh. Provedu tě, jo? Nezdá se mi, ví o Mikeovi mnohem víc. Hej, myslím, že tohle chce oslavu. Co říkáte, kapitáne? Říkám, oslavujme. Je 4. července! Ale promiňte, kapitáne, co vlastně budeme oslavovat? 4. července. Není 4. července. Pro Candy ano. Víte, nikdy jste mi nepřipadal jako člověk, který rád flámuje. A nemyslíte si, že naše zásoby by mohly být využity líp, než vyhovět Candy v jejím nejnovějším rozmaru a tenhle Jasper? Dneska flámujeme, kapitáne. A to je rozkaz. Jak se mají kůky? Dobře, kapitáne. Měli horečku, ale celkem rychle jsme ji srazili. Jak se cítíte, Miriam? Skvěle. Daleko líp. Daleko líp. Will taky. Ville? Ville. Co jste jim dal? Ta antibiotika. Ne, předtím. Meskalin. Abych jim snížil tu horečku. Pomohlo to. Vždyť jsou úplně vygumovaní. Otupělí. Ale jsou moc šťastní, kapitáne. Věřte mi. Dostanou se z toho? 2 hodiny. Víc ne. Úplně do normálu. Dostanou se z toho. Budou na vašem večírku, kapitáne. Budou zpívat a tancovat. Stačilo by mi dýchání. Znáte mě, kapitáne. Dělám to nejlepší s tím, co mám. Tak pojďte. Necháme je o samotě. Nechceme je vyděsit. Víte, podívají se na vás a budou si myslet, že jste velký netopír. Nebo co? Takže, kuky, vy nejste doktor. Ne. Nejste ani kuchař? Ne. A ani indián? Ne. A co tedy jste? Jsem nic. Komediant. Nejste legrační? Já neříkám, že jsem dobrý. Hrál jsem v Catskills, na východě. Dal jsem si pauzu, jel jsem na západ. Měl jsem začít ve Vegas ve striptýzu. Striptýz jako Cezarův palác? Ne, striptýz. Striporama. Vy neznáte ten klub? Aha. Představte si mě nahého. Raději ne. Jen abych měl jasno. Kdo budete zítra? Je to nový svět, kapitáne. Nádherný.
můžu být, kdo budu chtít. Ztratil se s chlapčem. Jo, já taky. Vezl jsem zásoby ke své jednotce, když nás to zemětřesení oddělilo. Zásoby? Jaký zásoby? Moc nedoufejte, byl to nákladák plnej toaleťáku. Tohle je dobrý. Co je to? Alpo. Nahrubo namleté a koření. Psí konzerva. Jídlo pro psy. Byla to stanice pro pohraniční psy. Dobře, že vám to chutná. Kuky je jediný kuchař na světě, který umí udělat psí žrádlo ještě nechutný. Jsem zatraceně dobrý. No jo, je to dobrý, je to jiný, jo. Chutná vám, ne? Kde je kůň McBrideové? Ten, kdo sežere mého koně, zemře. Ale on, když na to přijde, vypadá moc chudně. Hezká uniforma. Měla jsem tu dlouhou poradu s paní Candy. Vy jste pila, kapitáne? Rozkazy, pane. Přece slavím národní svátek. Umíte i tančit? Jako pitomá balerína. Chlapče, klid, uklidni se. Jsem tvůj přítel. Jsem dobrý na psi. Kapitáne Prestne, zajímalo by mě, na co jedou vaše generátory. Na benzín? Naftu? Co to bylo za vrtulník? Kobra? Huey? Jo, co to bylo za toaleťák? Byl to ten jemnej? Tu máte. Mějte se. Nebo to byl ten tvrdý? Bavíte se dobře, kapitáne? Mluvte za sebe. Zdá se, že vy jste ten, kdo se nejlíp baví se svým novým bráchou. A víte, já, no, hele, tak. Já vím, jaký to je. Co? Udržet si kontrolu. Takovým, jako vyjde jenom o autoritu, velení, kontrolu. A takovým, jako vy, kapitáne McBrideová, o co jde vám? Najít mýho pilota. Co pořád máte s pilotem? Proč jsme přestali hledat naše vlastní lidi? Možná jste na všechno před zemětřesením zapomněl, ale já ne. Co to říkáte? Počkejte, kde jste se naučil takhle jezdit na koni? Jistý je, že ne v armádě. Byl jste snad nějaký kovboj? Možná, že hráč pola? Nebo šašek na rodeu? Chci to vědět. Co chcete vědět? Do toho vám nic není. Slečna Candy bude mít svý vystoupení, pojďte! Hey!
dobrý! Broučku, ty jsi zbořila celý barák. Konec vystoupení! Už to díl nesnesu! Vezmi mě domů! Dostaň mě odsud, chci jet zpátky do Oklahomy! Broučku, zpátky do Sugar City! Chci zpátky svůj život! Jedu domů! Uklidni se, Broučku! Neuklidním! Neuklidním se, co tady děláme? Tohle to není vojenská základna, to je vtip! Tak moc se snažím. Moje paní lpí na každé maličkosti. Připadám si jak zloděj jejího života. Vy jste ji neokradl, ale zemětřesení. Ale ne, začalo to už předtím. Někdy si myslím... Někdy si myslím, že bych ji měl prostě vzít. Vzít ji kam? Domů. Vy mě pravděpodobně budete chtít zastřelit, kapitáne, ale musím vám říct, že někdy jsem v pokušení. Vypadnout a pokusit se najít cestu zpátky. Já ji znám, už moc dlouho nevydrží. Udělal byste to? Pravděpodobně. Zastřelil mě? Ne. Vzal ji domů. Neudělal byste to? Ne. Víte, Lucky, myslím, že už tam není. Ale jak to? Amerika tam musí být pořád. Ne Amerika, jakou známe. Jo, ale něco. Nějaká podobnost. Nebude moc jít hnedka do obchodňáku a nakupovat, ale určitě tam musí být. Je to celosvětové. Něco není v pořádku. Něco se změnilo. Změnilo? Teď mě děsíte, kapitáne. Hvězdy nejsou přesně tam, kde dřív bývaly. Jako by se posunula zemská osa. Takže si myslíte, že to nezasáhlo jenom nás? Ne. Celý svět. Nemám na to, abych jí tohleto řekl. Nedělejte to. Řekněte, že ji milujete. A ať vydrží. A pořád svět zkrášluje. A ode mě jí vyřiďte, že má nádherný hlas. Právě jsem si uvědomil, že mám strach. Jsem uplakánek. Uplakanej námořník. Jste dobrý voják, Lucky. Potřebuju vás. Můžete se mnou počítat. Tím si buďte jistý. Máš sedmičku. Máš pětku. Máš další sedmičku. Můžeš jednu odhodit, nebo si můžeš vzít další. Chceš odhodit? Tak jo, Miriam. Ukaž mu to. Celou dobu jí strašně buší srdce. Já to mám taky. Jako by měla svaly v křeči. A tohle to máme na zádech. Jako bychom se pohybovali ve vodě. Není to jenom ta horečka, že ne, kapitáne? Ne, nebyla to tvé horečka. Byla to velká změna, nepřirozená. Nebyla přirozenější než ten kozí muž nebo příšery, co utekly. To. Potřebuju mapu, vodu na dva dny a potraviny. Žádost zamítnutá. Dejte mi tu mapu. Vracím se do 29 palem, tam budou mít... 29 palem je námořní základna, kapitáne. Nemáte tam autoritu. McBrideová, Sára, kapitán, letectvo Spojených států, Sierra Bravo 36299. Stejná hodnost, kapitáne.
Chcete srovnávat zásluhy, McBrideová? Vymáchal jsem si obličej v bahně ve 4 konfliktech. Mám vyšší hodnost. Nejste za mě zodpovědný, kapitáne. Ani nejsme ze stejné složky. Vy jste bahení slimák. Protivzdušná. Já jsem letectvo. A my takový neuznáváme. Tak jo, kapitáne, něco vám řeknu. Já beru všechno, co je na zemi, vy všechno, co lítá. Ano? Moc vtipný, Prestne. Máme jasné rozkazy, pusťte se do toho. Vy se do toho pusťte! To stačí. Budujeme pozice, žádné nevyhledáváme. To je rozkaz. Přestaňte mi dávat rozkazy. Nikam nepůjdete. Jděte mi z cesty, Prestne. Byl jste v poušti už moc dlouho. Nestrkejte do mě. Co budete dělat, kapitáne? Tahat mě za vlasy? Au! Možná máme stejnou hodnost, ale i tak velím já. Proč? Protože jste větší než já? Jestli to tak chcete, ano. Jsem větší než vy. Vy si myslíte, že to nevím, že? Zapomínáte. Vážně si myslíte, že můžete vést jednotku jenom s poloviční pamětí? Jde pořád o přežití nejschopnější, McBrideová. Podle toho, kam měla namířeno, bylo možná lepší ji zastřelit. To je úžasný. Máte tady munici k vyzbrojení celé armády. My jsme armáda, synku. Jo, správně. Takže, co hledáte? Vývojku, kterou nenajdu. Na, dej to do mýho batohu. Na co je pro boha tohle? Když bude ještě hůř, najdu možná něco na nějaký skládce. Možná budu muset trochu dolovat. Bum! Je to trochu nebezpečný, ale účinný. Doufám, že v nádrži zůstalo trochu leteckýho benzínu, pak můžu vyrobit vlastní. Víš, kde je, že? Vrtulník. Jo? Jo? Dobře. Máte jich hodně? Máme jich dost. Kam máte namířeno? Domů. Jdeme domů. Tohle je váš domov. Jste dobrý chlap, kapitáne Prestne, lepší, než si zasloužíme. Ale nemůžete ovládat to, co se nám děje. Půjdeme do Modrých hor, dokud to ještě jde. Třeba najdeme most domů. Třeba můžeme být uzdraveni. Nechceme umřít tady. Neumřete. Můžete nám to slíbit? Prosím, nechte nás odejít, než umřeme. Nebo nás budete muset zabít. Prosím. Děkujeme, kapitán. Za všechno. Děkujeme. Pojď, miláčku. Mnoho jich přijde, mnoho jich odejde. Jen jsem si nemyslel, že bych ztratil 3 během několika hodin. Být vůdcem občas znamenalo muset spolknout svou hrdost. A McBrideová byla pořádné sousto. Ale já jsem ji potřeboval. A i když to ještě nevěděla, ona potřebovala mě. Kapitán Preston řekl, že máš zůstat se mnou. Poslyš, miláčku, zkusím něco najít, abych vyvolal tyhle fotky. A pak budeme vědět. Chci vědět všechno. Kvůli tvé budoucnosti. Musím jít. Lucky, neodcházej. Ne, prosím. Když odejdeš. Možná už tady nebudu, až se vrátíš. Miláčku, to nemyslíš vážně. Musím jít, lásku, ale vrátím se, jo? Je to pro tvou budoucnost. No tak, kvůli mě, ano? Kdo tě miluje? Kdo tě miluje? Miláček tě miluje. No tak, kdo tě miluje? No tak řekni to. Ty.
Zemětřesení obrátilo Colorado. Teklo do něj moře. S největší pravděpodobností je Grand Canyon zatopený. Jsme odříznuti od pevniny novým východním mořem. Toxický. Neříkejte to! Zjistili jsme to s Lakim při naší první hlídce. Když jste se vzpamatovávala ze zranění. A neřekli jste mi to, proč? Proč? Protože tam byl i váš otec. Je mi líto vašeho otce. Bože. McBrideová, vaše houževnatost, tvrdohlavost, cílevědomost. To, jak mi lezete na nervy. Pohání kupředu můj motor. A jakou má ten motor funkci? Přežití. To nestačí. Dali mi medaily, pak mě vyhodili. A dostal jsem se do pouště. Na nic předtím si už nemůžu vzpomenout. Vrací se mi výjevy jako jízda na koni, ale... Znám koně, jenom nevím proč. Moje poslední vzpomínka před tím zemětřesením, že jsem zastavil, abych pomohl havarovanému autobusu plnému dětí. Díky za pomoc. To je velký kolo. Ten je šikovný. Jeden a teď druhej. No tak, udělejte pánovi trochu místa, jo? Hej. Jste statečná žena. Radši bych bojoval ve válce, než zápasil s autobusem plným dětí. Řekněme, že jsem k tomu byla donucena. Jo, já taky. Jmenovala se Rainbow Jonesová. Rainbow? Většina z těch dětí se nikdy nedostala z chudinské čtvrti. Když jsem jim vyměnil pneumatiku, sedli jsme si a udělali si piknik. Nespěchal jsem. Rozhodl jsem se, že odejdu. Teď seš úplně jako voják. Pozdrav mě. Když armáda neviděla moje zásluhy, ať si nakašlu. Tehdy jsem se seznámil s Tamarou. Voněla jako sluneční svit. Zachraňuješ lidi? Když to jde. Zabíjíš lidi. Jak vysvětlíte dobro a zlo v černobílém světě z pohledu osmileté holčičky? Jak vysvětlíte, co je to být vojákem? Chráním naši zemi. To je má práce. Budeš chránit mě? Obzvlášť tebe. Slibuješ? A v tu chvíli jsem si uvědomil, za co jsem bojoval. A že jsem se z toho nemohl vyvlíknout. To je pro mě. Díky. All the children of the world, red, yellow, black or white, you are precious in his sight. Dobře! Netlačte se, pěkně jeden po druhém. Až nastoupíte do autobusu, tak buďte sticha. Vojáku, to potřebuju. Nestrkejte se. To je pro tebe.
Díky. Pozor, než skončí, bude mít vaše hodinky. Měl jste pocit, že to musíte udělat? Někde uvnitř. I když víte tak málo o tom, co to je? Já vím jenom, co je přede mnou. Změna. Přichází. Připravte se. Budu připravený. Slibujete? A poslední, co jsem viděl, byla Tamara, jak kouká z okna a mává na mě. Cítila se v bezpečí, protože jsem jí dal svůj slib. Vy z prostěhaku. Zrovna když jsem vás odepsala, tak mi začnete povídat o autobuse plném dětí a jejich jasnovidné matce. Proč? Protože jsme to jediné, co mají. Vy jste všechno, co mám já. Jsme to my. A vy si myslíte, že spolu zachráníme svět? Možná aspoň náš kousek. Pomůžu vám splnit váš slib. Pokud mi pomůžete splnit můj. Velký Mike, váš pilot? Můj bratr. Baby, Shocker City. Shocker City tonight. Vybíhali jsme ven po tom, co se to stalo. Vybíhali jsme, abychom zjistili, jestli tam jsou hvězdy. Já chci zase vidět krásu. Stačilo by, aby se podívala do zrcadla. Světla! Světla! Světla, zastav! Zastav, jsou to lidi! S těmahle se nechceme seznamovat. Před čím utíkáme? Sakra! Co mi nechceš říct? Ne, ne, ne. Zůstaň v autě, ano. Poslouchej, Candy. Omlouvám se. Je mi to líto, jenom mi slib. Nehýbej se, ano. Neopouštěj auto. Ano. Jo, jdeme na to. Tak, dělej. Vem tu holku. Kam jsi měl namířeno, Jasper? Neměl jsi nějakou práci? Jo, měl. Jel jsem za váma. Pojď sem! Ty znáš tyhle lidi. Vypadá to spíš jako výlet pod stan, než dodávka zásob. Co se stalo, Jasper? Zamiloval ses. Páni, teď to chápu. Mamasita. Hej! Doufám, že to bylo perfektní. No. Amigo. McBrideová. Měli bychom to risknout, co myslíš? Ne, pokud to bude jako minule. Ty Cookieho smrti si sendviče mě málem dostali. Ale jestli budou čerstvé, mohli bychom být hrdinové.
Candy. Proč ten nápis? Nen Wong. To vězení? Jo. Přežili. A posílají nám velkou zprávu. Řešení dnešních problémů, zítřejší technologie. Tři vojáci. Tři vojáci, to je veškeré osazenstvo základny, amigos. Nemáte se čeho bát. To zemětřesení nám skvěle nahrálo. No, možná, že je nemůžeme zabít chemikáliemi, ale můžeme to udělat starým způsobem. Protože jakmile máte kontrolu nad vodou, máte kontrolu nade vším. Já drž hubu. No, já nevím, jak dlouho je ještě můžeme ovládat. Bojují o vlastní moč? Netouží po vodě, ty idioté, touží po tomto. A teď mě pusť do éteru. Ujděte, přestaňte! Přidržte ho! Řekl jsem, pusť mě do éteru a hned! Dobře. Jsem rád, že jste šťastný. Amigos, jste na mé straně? Jste se mnou? Dobrý, dobrý. Buď vyvoláme ten film, nebo vyhodíme do vzduchu tábor. Nikdo tady nebude nic vyhazovat do vzduchu, jenom já. Cítím se jako Bůh. Uvidím svůj nový svět. Proč radši nejdeme hledat Candy? Blaky, kde je Candy? Utekla. To jsem od ní taky očekával. Z mýho pohledu je dobře, že jí máme z krku. Štve mě, že jsem přišel o nákladňák. Zabiju toho Jaspera, jestli se tady ještě ukáže. Jasper je mrtvý. A našli jsme tohle. Co jste viděli? Vážné škody po zemětřesení, ale pořád funguje. Jsou zorganizovaní jako při vojenské operaci a jsou ozbrojení. Co chybí? Děti? Ne, asijská stráž. Přesně tak, vězně ten blázinec vedou sami. Seržante, je naše akce připravená? Mám toho dost. Můžu zlikvidovat ušní bubinky až po Modrý hory. Dejte mi čas do 15 hodin. Když se do té doby nevrátím... Teď je to odjištěné 20 sekund a vybuchne. Projedu se sanitkou přímo hlavní branou cvičiště. Povezu zvláštní zásilku. Bude to jednoduchý, jako bych vezl noviny. A tady Poup mě bude krýt svým lukem, takže nemusíte mít strach, že? Dobře, 15 přesně, jasný? Jasný. McBrideová, krýte mě. Takže to zvládnete? Jo, já... Máte problém? Radši to řekněte hned. Nikdy jsem nebyla v akci. Během celého euroasijského konfliktu? Ashen z toho vyloučil ženy. Nebojovala jste? Ne, pane. Skvělý. Nikoho jste nezabila? Ne, pane. Skvělý. Přejela jste někdy něco autem? Jo, jednou na silnici za Palm Springs, ve Verku. Dobrý. Stejnej pocit, hroznej. Rychle se s tím vypořádáte. Tihle chlapi jsou hlodavci. A vy jste tank. Ne, kapitáne, co chcete udělat? Dojít tam a zazvonit? Hele, vidíš, pojď! Thank you.
No. Budete tu jen tak stát, slečny. Dělej! Otoč se! Nohni sebou! Rychle, vylez tam! Očekávali jsme vás. Dostal jsem vzkaz. Kapitán Nick Preston, armáda Spojených států. Zorganizovali jste si tady pěknou operaci. Ach ano, kapitáne Prestne, to ano. Slyšeli jsme, že máte vlastní operaci. Promiňte, nebyli jsme představeni. Simon Peace, geolog. Já jsem ten, kdo předpověděl to zemětřesení, vy jste se tomu smáli. Věděl jsem, že na západním pobřeží je jedno místo, které by mohlo přežít 9,5 a stojíme na něm. Desky. Mississippi teď teče opačným směrem. Řekni mu o těch horách. Proč tak svítí? Elektrické výboje. Fenomenální. Vznikají při posunu desek jako tření. Energie. Někteří tvrdí, že jim to dává duchovní sílu, jiní si myslí, že je to most domů. A nikdo nezná cestu, kromě spícího pilota. Vy ho máte? Je to náš průvodce, Prestne. Když se probudí ze svého komatu, vyvede nás ven. S pomocí mého přítele Simona, našeho navigátora. To z vás dělá Boha? Ano. Tak jo, to stačí, jdu tam. Tak nezněly rozkazy, McBrideová. Mají nad ním obrovskou početní převahu, nemůže všechny ty chlapy zvládnout, jdu tam. On ví, co dělá. Je to příslušník jednotky zvláštního určení. Byl v pekle víc než jednou, věřte. Ne v takovémto pekle, mohl by už být mrtvý. Což znamená, že velím já, poslouchejte moje na rozkazy. Na to jste se celou dobu těšila, že, McBrideová? Chcete velet? Pokusím se zachránit našeho velitele, takže zacouvejte, seržante, a nechte mě dělat mou práci. Hele. Takhle ne, to ne. Dobře. Pošlete tam velkou Sally podle plánu, pokud ode mě nedostanete znamení, světlici. To celou věc odvolává, rozumíte? Jo. Hej, dejte pozor, abyste vy nebyla ta světlice. Uzavřeme obchod. Vy máte něco, co chci já mám něco, co chcete vy. Co by to mělo být? Pitná voda. Výměnou za pilota Mikea McBridea a Candy, ženu z mého tábora. Kapitáne, my nepoužíváme na pití vodu. Ale na zavlažování? Pěstujete obilí? Ne, kapitáne, naše pole snů. Dalo by se říct. Heroin. Proč? Genetická válečná kontrolní skupina. Někdy se staly nešťastné náhody. Tihle lidé trpí velkými bolestmi, kapitáne, kvůli takovým, jako jste vy, komprende? Takže, kapitáne, nechtěl byste vidět, co by vám udělali, kdyby nedostali svou šťávu? Víte, Jasper byl jeden z nich, že? Viděl jste, jak se s ním vypořádali. Tady nejde o bolest, ale o nadvládu.
nemám čas na prohlídku zahrady, Jehovo. Kde je Candy a ten pilot? No. Poslední muž, který se mnou takhle mluvil, byl správce tohoto zařízení a je pohřbený v mý zahradě. Pravidla se změnila, kapitáne. Dnes už tady nevelíte. Asi za 7 minut budu. Uděláme z toho 5, ano? Na elektrický křeslo. Tohle by mohla být naše nejlepší show, Simone. Přiveď naše ostatní hosty. Pomozte mi, prosím. Pomozte mi. Děkuju. Co se tady stalo? Máme zvláštní nehody. Strašné změny. Každý v této budově trpí bolestí. To je důvod pro ta pole. Jaká pole? Dávají nám úrodu z těch polí 2x denně. Tiší bolest. Povězte mi, víte o nějakém pilotovi? Ne, nevím. Přišlo tolik lidí, tak málo přežilo. Já nevím. Kapitáne, presne! Ticho! Amigos, dnes mám pro vás zvláštní událost. Napřed uvedu svou novou královnu a pak popravím našeho nepřítele. Jezus! Mizerný umění, ale skvělá televize. Jak vám mohu pomoci? Zabijte mě. Ta bolest. Prosím. Pomozte mi. Tahle bolest je nelidská. Je... Prosím. Tak jo. Máte poslední šanci uzavřít obchod. Bůh vám žehnej. Pusťte ho! Řekl jsem, pusťte ho! Kapitáne, prosím. Do toho, zabijte ji. Udělám to, zabiju ji. Kapitáne. Potřebuju toho pilota, ne ji. Takhle vás můžu zabít oba. Hey. Tak jo, to stačí. Když se pohnou, zastřeli je. Měla jsem zastřelit vás. Věděl jsem, že jak ti sáhne na vlasy, že se o to postaráš. Jdu najít velkýho Majka. Eniky, beniky, kliky, be.
Tak, broučku. No tak. Zpátky, nehýbej se. Dobře, tak jo. Klid. Majku. Ahoj. Probuď se. Zbuď se. Zbuď se, bráško. No tak, McBrideová, pošlete znamení. Vy dva, běžte se podívat, bráško. Jste v pořádku? Ano, prestne. Jsme? Tamara. Kde je Tamara? Je tady. Trvalo ti to dlouho. Já vím. Omlouvám se. Kde je slečna Džuncová? Je mrtvá. Není. Ale je. Ne, jenom spí. Neprobudila se, tak nás odvedli. Dobře, děti. Musíme se odsud dostat. Takže rychle, pojďte. Pojďte rychle, honem. Co tady dělám? Posloucháte rozkaz. Pravda, poslat velkou Sally. Udělejte to. Je to zbytečný. Drž hubu a hledej dál. Thank you.
Může tam být moje žena. Udělám to. Ještě počkej. No tak. A-a. Dejte pozor, kluci. Mohli byste mi zkazit náladu. Drahý bože, pomoz kapitánovi, ať nás zachrání. Protože slíbil, že přijde. Kdyby nás nezachránil, nebylo by to správné. Rainbow říkala, že je na tebe spoleh. Amen. Pozor! Všichni v pořádku! Hele, povedlo se! Kapitáne, jste v pořádku? Odveďte ji do autobusu. Jo. My ho tu necháme? No tak už se proberte, vy idioti! Dělejte! Rychle! Běžte! No tak! Běžte všichni! Bando idiotů! Kde je Preston? Postřelili ho! Hele, bože, nějak to nevychází. Běda vám, vy farizejové! Bydlíte v domech s kostmi mrtvých mužů!
Poháníte ty domy kostmi mrtvých mužů, vy všichni jste mrtví muži. Chcete vodu? Byla jsem v Modrých horách a dám vám vodu. Ne, já ho neopustím. To je rozkaz. Je to rozkaz. Ať je po jeho McBrideová, ano? Za to stojí umřít. Dobroučku, ochráním. Rainbow! Ach bože. Váš bratr pořád ještě spí? Ano, broučku. Spí. Preston byl dobrý voják. Dobrý přítel. Dobrý člověk. Teď to tam běž dát. To je tak smutné. I jeho pes je smutný. Bude to dobrý, chlapče. Jestli se toho psa dotknete, McBrideová, bude z vás mrtvej voják. Když je... Pomalu, Candy, pomalu. Bože, to je nádhera. Proč jste odjeli beze mě? Nebyl jsem tak těžce zraněn. Může za to Poup. Počkejte, dostali jsme rozkaz. Já myslím, že Poup řekl, že nemá smysl se nechat zabíjet kvůli nějaký mrtvole. Počkejte, kapitáne Prestne. Myslel jsem si, že zbývalo nám jenom pár vteřin, tak co jsem měl dělat? Rozhodl jste dobře, vojíne. Vojín? Vážně? Jeeeeee! Samozřejmě, že já povedu výcvik a pekelný týden. Už to není tak, jak to bývalo před velkým zemětřesením. Ale našli jsme své místo. Navázali jsme mezi sebou kontakt. Jsi ráda. V dobrých časech si toho vážíme. Chcete snídaní? V těch horších nás to drží na vodu. Je na čase nalámat trochu chleba, ne? Vzát trochu díku, co? Ale já... Bude tady vařit. To, že jsem měl jen část své paměti, mi vlastně pomohlo. Lovím ve svém vědomí, stejně jako Lucky uklízí svůj sklad. Někdy je to užitečné, jindy je to jen smetí. Ale jedno je jisté. Zase se poskládám dohromady. Kousek po kousku. Vyvedu je odsud. Musím. Slíbil jsem jim to. Ve zpustošené zemi čerpáme z minulosti, abychom vytvořili budoucnost. Potřebují někoho. Stejně jako já. K
českém znění Igor Bareš, Dita Kaplanová, Aleš Zbořil, Jana Musilová, Silva Talpová, Jan Kolařík, Petr Jančařík, Bedřich Vítisk, Tereska Hrubá, Pavel Jan Rídl, Vladimír Hauser, Drahomíra Kočová, Pavel Vacek, Jaroslav Kuneš, Josef Vrtal, Kristýna Kopřivová, Jan Pardus, Jan Grigar, Bohumil Klacel, Vladimír Krátký a další. České znění připravili překlad Veronika Vidláková, produkce Irma Konešová, zvuk Michal Zatloukal, dialogy a režie českého znění Lubomíra Sonková. Vyrobila firma Davaj v roce 2000.